Ahoj, vítejte, podívej si sám. V dnešním videu vám ukážu, jak si uděláte tenhle jednoduchý obal na knížku. Stačí mít nějaký kus látky nebo takovýhle kůže třeba. Je to myšleno především pro knížky, co mají měkký desky. Ony se docela rychle zničí, tak je fajn mít takovýhle obal, když třeba to dáváte do tašky, nesete to někam. Tak se to potom netřepí, ty rohy. Takže vznikne tím takový pevnější obal prostě na tu knihu. Takže potřebujete jenom špendlíky, látku, knížku a nůžky. Takže vezměte prostě tu knížku, kterou budete používat. A podle toho to budete vyměřovat. Já ráda čtu knížky, které mají měkké desky, ale právě docela se ničí. Tady se to takhle láme, nebo se dělají tady ty rohy. Tak proto jsem si říkala, že si na to ušiju takovýhle obal. Takže potřebujete nějakou vnější látku a podšívku. Ještě tady mám takovýhle zdobení, mně se to k tomu líbí, aby to nebylo jenom ta žlutá, aby to bylo takový zajímavější. No a tu podšívku. Tak, tu knížku vezmete. Podíváte se, aby ještě pod knížkou a nad knížkou zůstalo asi 1,5 cm, protože se to bude šít a ještě zakládat. A tady zhruba tolik. Pak to musí ložit takhle narovno. No a tady to bude někde tady. Takže takhle si vyměříte šířku ty knihy. Výšku si taky označíte. No a k tomu potřebujete ještě takovýhle proužek. Ten by měl být stejně vysoký, jak ta žlutá látka. A tím se to bude posunovat. Bude to potom i na jiné knížky se stejnou výškou, ale jinou tloušťkou. Takže to bude takový nastavitelný. No. Tak jako první našiju tenhle díl. Takhle to už mám našpendlený, aby to bylo rovně. Pak to tam teda našijem. Tak, jako další vezmete tenhle ten proužek, to je ten nastavitelný. Dáte to hezkou stranu k sobě. A zase sešijete takhle. Takže k tomu obrácení takhle můžete použít tušku, vytlačit to. Tak, teď to takhle dáte narovno. Vyrovnáte to. Ještě to takhle hodně jako vyžehlíte. Přešijete to. No a teď jsme skoro ve finálním už kroku.
Máme všechno připravené a teď to musíme jenom sešít. Takže zase vezmete tu knihu. Podíváte se. Já jsem si tady udělala značku. A tady se podíváte, kde bude ten proužek. Takhle se to ohne. Ten proužek bude někde tady. Tak já si to tady takhle nechám. A vím, že to bude tady. Tak, tenhle dílek bude teda takhle a takhle se to přehne. Bude se to takhle zasouvat. Tak, teď ještě vezmete tu počívku. No a položíte to zase hezkou stranou na hezkou stranu. Tak a teď to takhle kompletně přešijete dokola. Necháte si tam zase otvor, kterým to pak budete přetahovat. Vyvrátíme to. No, než to převrátíte, tak ještě ustříhnete rožky. Nedejte to moc k tomu šití, aby se to nerozevřelo. No, a teď potom vyvrácení to ještě zase takhle zmáčkneme. Na té straně třeba tady to vypadá tak jako nepěkně, protože tam je ten kožený přídavek, on to takhle zvedá. Ale takhle se to zarovná a pak se to přešije. Můžete to nejdřív rozžehlit, klidně žehličkou. No a takhle jsem si to přišila. Tady je ten díl, který se bude zasouvat. No a tohle je to, co se musí přišít napevno. Takže takhle. Projedete takhle tam a zpátky. To stejný nahoře. A snažte se zůstat v linii toho šití, aby to nebylo moc vidět. Tak, a tím už je to hotový. Knížku tam zastrčíme. No, a tady vidíte, že to je to zasouvací. Tak a takhle to vypadá. Knížka je chráněná velmi dobře. Nemusíte to mít při čtení, samozřejmě. Ale třeba když to hodíte do tašky, tak takhle je knížka hodně chráněná. Takže to bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že jste to z toho dobře pochopili. Z toho návodu klidně napište, jestli jste to zkoušeli, jestli se vám to líbí. Odebírejte a já se těším příště. Ahoj!